uděláme rozhovor na mužce Lukáš Valeš. Takže natáčíme exkluzivní rozhovor s naším novým ředitelem pro náš internetový portál buček.cz. A první otázka, na kterou se vás chceme zeptat, je, jak se vám líbí Mikulov? Líbí. Líbí se vám Mikulov a co gymnázium konkrétně? Na gymnáziu se mi líbí studentka a studenti. A když jdete kolem gymnázia, tak máme krásnou budovu, ale vy to víte, že když se podíváte, jak ta budova vypadá... Navenek je hezká. Ano. Takže to už je takový méně zajímavý, spíš trošku depresivní pohled. Zvlášť, že víte, že s tím nemůžete nic dělat, protože nejsou peníze na to, aby se to upravilo. Ale já jsem historik, takže budova je krásná, ale dýchá historickým duchem. Naštěstí teda je tady spousta zajímavých lidí, takže to není novou historii. A na městě Mikulov, jakože konkrétně změnil byste něco se vám nelíbí třeba? Vylepšil byste sídliště třeba například, nebo nějaké takové podobné? Já bych na městě Mikulově asi zlepšil dvě věci. Sídliště možná teda taky, ale dvě věci určitě ano. Za prvé jsem velký zastáncem dostavby rychlostní komunikace R52, to znamená mimo jiné okruh, respektive obchvat kolem Mikulova, aby to vedlo tu dálkovou kamionovou dopravu. A druhá věc, ale to si myslím, že je spíš takové kouzelné přání, které se nedá splnit. Mikulov má všechny předpoklady k tomu, aby se stal přes svou velikost významným centrem nejen příhraniční spolupráce, ale pro evropským městem, protože vlastně leží, a my si to neuvědomujeme, leží na dvou klíčových evropských trasách Berlín, Vídeň, Jadran a Varšava, Vídeň, Benátky. Čili z tohle pohledu je Mikulov právě jedno z nejdůležitějších míst center vůbec jako evropské přepravy a evropských tahů. Ale my přemýšlíme v Mikulově pořád ještě v rámci Mikulovska a nejbližšího okolí. Čili si trošku neuvědomujeme, jaký možnosti tohle to město má a trošku mě vadí, ale rozumím tomu, to má město, trošku mě vadí takový omezený způsob uvažování, který tady je. A proč jste se rozhodl právě pro Gymik? Co vás tak zaujalo na Gymiku? No, co vás přivedlo vůbec tady k té škole? Co mě přivedlo? Zvědavost. Zvědavost? Jo, já jsem si to chtěl vyzkoušet, jaký by to bylo. A tak zvědavost. Takže jste si chtěl jako rozšířit obzory a nějak pomoct třeba tomu gymnáziu, aby se nějak vylepšilo, nebo? No já jsem, u mě to je takový proces hledání, kdy jsem už asi 11 let, 12 let, už to bude, co učím. Tak jsem tak uvažoval, že by možná stál za spory zkoušet ještě něco jiného než učení. No a teď jako shodou různých náhod se prostě objevilo místo konkursu na gymnázia, tak jsem se přihlásil. A předtím jste teda působil kde? Já jsem působil na několika vysokých školách v České republice. Takže různě po České republice? A různě Praha, Plzeň, Ústí nad Labem, Opava, Český Budějovice. Takže chystáte nějaké změny tady, nějaké radikální třeba, nebo i menší klidně, nějaké detaily vyhledí? No, některé změny už proběhly, už máme třeba novou sekretářku paní, některé změny ještě proběhnou, ale neříkal bych tomu radikální změny. Jinak na radikální změny nemáme peníze. Bohužel pro fungování ředitele ta finanční složka je dost důležitá. A jednak si nemyslím, že Gymik, to třeba víte vy, ale si myslím, že asi Gymik vyžaduje jako radikální změny. Že myslím si, že ne. Takže tak postupně pozvolna, co třeba bude potřeba nějak? Určitě. Já teda jsem měl několik skvělých myšlenek,
musím se pochválit. Proč nikdo jiný to za mě neudělá. Ale bohužel se ukazuje v čase, že některé samozřejmě narazily poměrně tvrdě na realitu. Jo, já jsem třeba, ale teď nevím, jestli to je ke zveřejnění. Jo. Můžeme vystřihnout, když to... Ne, to je spíš taková říct. Já jsem třeba hodně spolíhal na to, že když jsme příhraniční město, tak příhraniční gymnázium, tak naším přirozeným partnerem jsou především rakouské školy. A my jsme vymysleli, byli jsme na Sloveni, a tady v Pavlovském sdružení radších lodí, asi znáte, možná jste slyšeli? No. No ani ne. No oni vždycky v červnu pořádají závod těch čínských dračích lodí tady na přehradě. A letos to chtěli udělat ještě s českými a rakouskými školami. No a tak nás oslovili, já jsem říkal, to je bezvadný, to byl jako první krok, který jako my ukážeme tím Rakošům, že máme co nabídnout, tak to je první krok k nějaké společné spolupráci, protože je to zvláštní, ale gymnázium nemá partnerskou školu v Rakousku. Máme partnerskou školu v Itálii, na Slovensku. Jak víte, díky paní Hasníkové jako spolupracujeme s Tureckem a Španělskem a Finskem. Ale nemáme jedinou školu v Rakousku. Já jsem říkal, tak to je jako ten balonek, který vypustíme do světa a dveře se tu netrhnou. No a e-maily, které jsme rozeslali, už po 14 dní leží kdesi. Ani po 14 dní se jediná, oslovili jsme 4 rakouské školy, ani jedna sám neozvala. Jo, což je pro mě docela takový nemilý vystřízlivění, třeba v jedné věci, na kterou jsem docela sázel. Vy určitě máte tady na gymnáziu spoustu práce, ale tak se vás chci zeptat, jestli máte nějaké oblíbené místo pro dovolenou, kde relaxujete. Mám pro místo pro dovolenou, tak jednak, že jo, o mě se ví, nebo se neví, ale asi se ví, já jsem Mikulovčák původem. Ale v Mikulově mám své oblíbené místo, které bohužel ochránci přírody v uvozovkách mi do velké míry zdevastovali, čemuž jsem velmi nerad, a to je Mikulovský lom. A to je věc, kde si myslím, že jako kde jsem byl velmi naštvaný, protože zlikvidovat přírodně vytvořený krásnou krajinnou scenérii, navezení kamenů a navezením zeminy s odůvodněním, že člověk se tam bude mít líp a že lidi by se neměli koupat v takovémhle prostředí v přírodě, to je pro mě barbarství a jako jsem velmi nerad. Čili bohužel musím konstatovat, že chráněná krajinná oblast Pálo, její vedení prostě z mého pohledu devastuje možnosti pro ekologickou rekreaci. Takže tam jste třeba rád chodil relaxovat? Ano, tohle bylo moje oblíbené místo. Já jsem vodní živočich, potřebuji vodu k životu a tam to bylo moje oblíbené místo. Takže jezdíte k moři třeba rád? Určitě. A tak myslím, že studenty hodně zajímá hudba a podobně, tak co třeba... To je Jaroslav Cinnamon. A kromě toho teda spíš takový věci jako Škorpion, Brutus, Olympik, Lucie. A folklor máte rád? To je hodně vlastně těch tradic, jako žehody a podobné slavnosti, kde se hodně často chodí v krojích a hraje se ta dechovka, tak jestli máte nějaký vztah k folkloru konkrétně? No. A víte, jako folklor mám rád si zaspívám, nicméně jsem z oblasti, kde se tomu folkloru moc, nechci říct, nedařilo, to bylo špatně. Ale jako jo, mám k němu pozitivní vztah, ale asi to není zrovna ten způsob hudby třeba, který bych preferoval. Ale jako mám ho rád, člověk z polského uvolní, je tam dobrá atmosféra vždycky. Já myslím, že ono jako takhle většina lidí k němu nějak nemá nějak blížší vztah, ale na těch hodech a na těch slavnostech je to určitě jasně. pozitivní. No. A čemu se třeba věnujete ve volném čase, kromě toho, jestli teda vůbec nějaký volný čas máte, ale to snad ano. Jo, najdou si takové chvilky v životě. V současné době asi nejvíc dceři. Já mám třeba půlletou holčičku a tak si jezdíme po hradech a po zámcích a koupíme se. Takže dceři.
Takže, a když máte teda, když se bavím o tom volném čase, tak umíte vařit třeba například. Nebo neskoušel jste někdy vařit? Vařit. Jsem se oženil, ale... A tak to Vy máte nápad. Ne, v tomhle směru jsem se dobře oženil, protože než by moje manželka v tomhle směru vynikala, ale tchýně výborně vaří, takže zatím nemám nutkovou potřebu se to, jako vždycky mě to lákalo, ale nějak zatím, já jsem člověk, který jako do velkých většiny věcí, který podniká, tak ne, že by musel jít přímo donucený, ale prostě mi nezbývá nic jiného, pak funguju. Ale tady vaření ještě nikdy nebylo tak zle, abych to musel, ne, pardon, párkrát v životě jo, ale to skončilo u polotovaru, takže vaření asi uměle. A máte rád bůček? Bůček, no jedině samozřejmě váš internetový. A na závěr teda taková otázka úplně mimo. A taková perlička. Tak chceme znát značku vaší zubní pasty. Značku mojí zubní pasty, tak... Třeba teď konkrétně vaší nové tuby, kterou jste zakoupili. Výborně, Colgate. Colgate, tak. A její oblíbená? Nebo je to taková náhoda? Já se tíž za boha nemůžu vzpomenout, jak se... Já byl tu pixličku, jako... To není klasická tuba, ale já se bám, že... Perlička. Jasně. Takže nejoblíbenější zubní pasta je perlička. To spolujeme. Takže my vám chceme poděkovat za váš čas a za rozhovor, který jste s námi podnikl a budeme se těšit na další spolupráci. Taky tak. Sledujte.